Ukážeme si další alternativu mrtvého tahu, a to je rumunský mrtvý tah. Oproti klasickému mrtvému tahu zatížíme především hamstringy a samozřejmě tam bude i zabírat trošku zadek. Zařadili bychom teda samozřejmě do tréninku nohou, kdy budeme procvičovat tu zadní část stehen. Nejčastější chyby je kulatý záda, zase jako u klasický mrtvoly, měli by se mít záda rovný a hlava v prodloužení páteře. Takže ne jí moc zase zaklánět do zádu, i když to vidíme, všichni to dělají, ale měli bychom se sledovat jenom jakoby periferně a ta hlava by měla být v prodloužení páteře. Už nezatížíme tolik ty kvadricepsy, protože nohy máme jenom mírně skrčený v kolenou a musíme cítit ten tah, jak to jde právě do těch hamstringů. Ukážeme si.